Dobře, tak. O, výborně. Tak, dobré, jde to tady. Co si ty vole, a tady něco je. Taká bedna. No, samé životy, ty vole. Tolko životů ani nepotřebujem. Kolko tu těch životů je. Jeda, já jsem vylezel hore, omylem. Tak, pěkně, důle si zlezeme. Tak co zase páka, no. Už tady jsou iba páka, už to nejsou univerzální trubky. Které bychom mohli aktivovat. Ale vlastně jsme jim otevřeli, vlastně člověk jim ránu. S týmto. No, my jsme se trochu pomohli. Dobre, tak my jsme jim člověk otevřeli bránu a ty zbyli ten Fergus, Modročko, Wyatt a ještě nějaký ty naši běhli do nutra. Za pomocí mě. A, komandanti. Hovno. Jeli tam mě docházejí náboje, ne? Není dobré, ne? Tak co? Kde jste, borci? Fajn, dobré. Zastřelený jeden za druhým. Tady možná budou náboje. A jo, jsou tu náboje. Počkej, tohle já nechci zabudit moc těch psů. No. Zase tu ty psiska. Zajímavé, kde je ten komandant. Tady toto zabijem. S nožem. Trubka už není, fuj, oslítalo mě to ještě. Fajn, odstrelil. Požerím to tady, jak vidím. A aj toto chci. Tak nedostanu asi. Pak si porcelány tady jsou železné. A. A granu levým poberem. Dobre. Aj, počkej, tady je někdo ten komandant. A on je asi důle. Momentík. Já se jdu pomrkat. Tady po okolí. On je asi tady důle, tyto schody, jak tu vedu. A jo. Aj. Už se nic nevystraší. No, už mě nic neodhalí. Abo nezavolá aspoň ten poplach, no. Výborně. Dobré, tak asi... Co tu tady si to ryba tak postáváš? Dobré. Co se to zlakel? Dobré, furt jsme tajní, nikdo o nás zatím nevědí, neví. Nevědí. Mhm. Je z tebe rajčátko? Neurobím z tebe rajčatku, nácku. Neudělám. Promiň mi to, ale ne. A, dobré, aj. Se se dají takto zabít, aspoň se s nima nemusím tak párat. A toto je ten DHC, ten, co za všetkým. Ten, co za všetkým stojí, úplně ten nejhorší ze všetkých. No a toto jsou ty jeho asi pobočníci, alebo také něco. Toto je námorník, jak vidím. Tankista. To nevím. Toto též nevím. Dajme tomu, že tento bude letec, tento. Tento bude... nájemný vrah. Dobre. No dobré, nenájemný. Bude to SSAK, prostě SSAK. Dám tomu. Počkej, já jdem. Počkej, tady byla meč, možná tam bude... Secret. Možná to bude Secret, tam hore jsou tyto komandanti. No, tak asi tu si kry... Co tady se o něčem baví, a? Co tady vyprávě, tady jaký se každá kombi, tady jsou zase. A dva komandanti. Aha, my jsme se dostali iba tu. Tajně a tiše. Jdu už ho zabít. No, psi už o mě věděl, super. Když je psi, tak už je komandant, no. Tak, otevru to. Uf, pes! Zase se uviděl, ty vole, taky potkan na mě leze. Hovor. Hejda. Ne, zalez. No, si to taky popraven. Hejda. Zase pes, padaj preč, neměl. Psa jeden. Tak.
Au. Celé zrezel po hube. A my sme si to vlastne takto obešli. Aha, no. Tak my sme z toho jedného komandanta neli navíc. Kde je? Už není. Že z neho rajčiatko. Fajn. Á, tam mám asi. Počka, proč do neho strieľam s týmto, keď mám. Pri vybavení. Počkajte, ja sa sem ešte pokúkám. Počkaj, aha, my sme sa vrátili na spátky. No, dobre, tak. Že mi to, čakaj, ešte tu betničku. No, ani z ní není. Pekne. Pekne, krásne. No, tak co? To sa mi jak si skákal, jak si parkour tam dával. Tež. Počkaj, mohli by sme tady využiť Thompsona. A ukáž vám tam šupnú granát. Bum. A ešte aj sem. A bum, iba sa. Ja som to videl a slyšel, jak to tam rozletelo na kousíčky. Ale tam biehajú, utekajú. Kosili. Ale ja si myslím, že oni to tady nemajú takové problémové. Plus sa dojde po Arnácku a vykeli tucty našich. Zase ho ty vole mu nadáva, že si má prebit. Zase pes? Musel sa ho nelekel už. Nebolo také strašné. Tady sú vratci. Koni nesú gulomet. Hovado. Tak. Už nikto o ničem neví. Totál im vysypa. Tak asi si musím zebrať to tom. A už čiem tady, jak to tady všetko kropí. Á, oni sú tady naši. Počka, ktorá to tady. Tieto rácky pokrpí. Trícky rácky. O, hovej, jak to spadlo. Ráta dáš. Počkať, kde sú? Aha, to sú naši, to sú oni. O, tady je to. Všetko, jej dám. O, tady je, zase stylo. No, že tam spíva ten Fergus. A jo, Fergus je niekdy vtipálek a niekdy to je trošičku švážne. Jak si spívat, ty vole. Vás tam je? Prdele. Čo to dá? Počka tu. Tam už nedovidím, dúfam, že to dá, to aj beze mňa. Á, dobre. Ó, sa čel uznal, čel ký povedal Fergus, že sa nácku kýr, nácku zabíjal. Zabíjal k nácku. Čiže to je do Thompsonu, myslím, že jo. Jestli sa nemýlim, jo, je. Tak, toto tady. Poničím. Á, dobre, fajn. Rejumpnú to. Tady nic, asi sa tady krmil pes. Á, sem asi ne. Tam, jo, tady ty vole mŕtvy, jo. Niekto používal univerzálnu trúbku. Ak. Co to tady? To je to letadlo, co sem hovoroval. On další mŕtvy naši, to je to letadlo, co v nem hovoril. Čím tu zvuky? Jo, to sú tí naši, čaute. Ne, modročko, majet Perus. Pán Bezuka. A týpek. O, díky, díky. Děkuji ti. Vojí nevojíte, modročko, majet. O, dobre. Dobre. Dobre, co to tady máme? Stary, že tyto dva tady... ...to. Ha, ten to zavolal Blondy, to je viac. No, ten vlastne, že tyto dva sú z Anglicka a chodia do kostela. Sa človek sa tady vypravili. Čiže nemôžu, že to tam nás chce bombardu. No, dobre. Je rada na mňa. Tak, idú tu prejumpovať. Elá, šups. No. Dobre, ale jak si sa to propadá, hej. To sem taký svalnatý, že sem až taký ťažký. Jej, no. Dobre, no.
Tak, tak to by se nechtěl dostat. Oh, tyhle jsme se propadli jaksi hluboko. Co je tam ta díra? Co to? Co to je za místo? No, to by mě zajímalo tež mojí nevajete. Albo vajete, ne. No, no tady ne... No, dobré, nic. No, ty máš zlomenou nohu? No prdele. No, fuj, co to je? Tady. Za místo. Uj. Fuj. Fuj. Co to? Vajete? Blbe. Ty modročku jedno. Ty co tady zležíš? Zlomená noha. No prdele, to není dobré, to není vůbec dobré, co tady. Až si tady prehoďte, nemožík, ty má. No, co, co včil? Je, zase musíme najít klůček. Na rázné. Rázné. No a štít, ale tam nemá. Rázné. Rázné, lékarnička. No a tady to, no, no takový klůček, jak do auta, ty vole. Rychle, rychle, rychle. Už to hory, rychle, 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 a tebe ještě. No podel, ždu, ždu, ždu. Pojď, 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 pojď. Dobre. Bo. Pozor, Fergus. Hoj, tebe už hory ruka. Dobre, náboje, mám. Hej, co to? Jo, co to bacha? Zap to! Do prdele! Bacha na hlavu! Kamaráde, do prdele! A jde to ještě k tomu vypa po mně! Strilight! Ne! Zapte to, už se s něho smudí! Už se s něho smudí! A teď, půl do něho! To to rychle, rychle. Nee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 e
lama. To ti zeprám, aby to nemohol ukradnúť. Ty vole, striláte vôbec? Ty vole, už to nemôže, už to je vidieť, že už nemôže. No dobre, tak asi môže, á, dobre, už nemôže. Sa rozprskne. Á, chuďáku. Á, tebia to znetvorilo. No, ty už nežiš. Co? Všetko je v prle. Nejde to tebriť. Dobre, ale niekto ide. To nejde, nezdá sa to dobre. Uprdo. That's him. Uprdo, ale. Co to? Co budeme robiť? No ty vole, ty si to zebral, dobre, je to mamka. Lidé, zemíraj. Je to zebral, dobre. Opa, zelé, ty vole. Co tam asi ty ľudia robia? No, zle. No, prdele. To nej píkne. So many times, I lost count. Ježiši, to je super soldat. So long since I practiced my English. No. It's a dying tongue. You? I've seen you before. Oh, I like you. Such a resilient specimen. With you, I could do great things. Oh. To je prele. Oh, I like the eyes on this one. Don't you forget about them. Nechytaj sa, máš pravdu, Fergus. Nemá sa o co chytať. Like
No ty šle. Bože, to je rasista. To je rasista. Aj zlire. Neboj se, Maje, ten všetko bude v pohode modročko. Laskovic. Help me make a choice. Co? In your opinion, which one of these two varieties would best support my research? Co? Have inadequate room for samples. Should you decline my opinion, I shall have to put a scalpel to both of them and we'd be here all day. I'll make matters simple. All you need to do is look to the one you would have me dissect. No prdele, a čo si mám vybrať vlastne, kto umre a kto prežije? Tak asi Fergusa. Asi ja neviem, Wyatt alebo Fergus. Modročko. Alebo adrenalista. Tak asi Fergus, sorry Fergus. I would have elected other, but I will defer to your preference. Musíme nechat aj mladému trošku místo. It's okay, Blasko. It's a war. People die. My time's up, is up. Ty vol, ty si to zebral jako to celá dobře. Chudák. Today he's teaching me a lesson. I've seen suffering and death, people maimed and tortured. Thought I'd seen it all, but I've never seen true cruelty. Until now. Count to four. Inhale. Count to four. Exhale. Co s ním spravil, nechcem ani vědět. Chudák Fergus. Sir, I have ideas. Follow my lead. Co děláš? Co máš zase nápady? Na tréně. No, jo, zase tohle je univerzálna tkka. Feck. Prdele. Starý, nekukaj ty. Chudák Fergus. No, tak co jste... Necháš ho na pokoji. Hovaruje jedno velké. Sir, we have to disable these nozzles for the incinerator. To musíme asi zničit, že jo? Jo. No tento se tady modlí. Nech mu Boh pomůže. Nebo všechno bude v pohodě. Co potřebuješ? To je univerzální trubka zase. Kaš. Ne, zase musím odeknout okno. No, to je taková minihra. Ale trošku náročná minihra. No, dobře, není náročná. Pojď, pojď, pojď. Pojďme. Oh. No a tak to jsme získali aspoň. Thank you.
9 tygodni? Tak, panie doktorze. Wciąż nie znamy jego tożsamości? Przez 9 tygodni nikt go nie szukał? Nikt, panie doktorze, nie. Nie mogę usunąć odłamka. Tylko pogorszyłbym jego stan. Tak, panie doktorze. W takim razie trafi do zakładu psychiatrycznego. Nic nie możemy zrobić. Mózg jest uszkodzony. Tak. Ma jajecznicę z mózgu. Tak, panie doktorze. Jajecznicę. Obudził się. Skąd wiesz? Zaufaj mi, mamo. Po prostu twoja córka ma tajemniczą moc. Twoja córka, ja tam się przy niej wiele nie napracowałam. Tato! Teraz przy oknie, w świetle. Strange sensation. Trapped in my body. I black out. I'm losing time. Sometimes the seasons change in the blink of an eye. I'm having trouble with my thoughts. They dissipate like a scent on the wind. But it's getting better. Here's what I know. I'm in Poland. A hospital? No. An insane asylum. She's the head nurse. That's her father. Shrink. Her mother. Some type of pharmacist. They run the place, I reckon. Sometimes Christmas. Sometimes birthdays. And sometimes Nazis come. They leave with patients in shackles. Like it's Death's Head's personal candy store. And the shrink raises hell and all, but in the end he signs. No choice, I suppose. And I've seen all this. Good folks made powerless. I'm alive because of these people. I'm getting better. Because of her. Her name is Anya. She takes good care of me. She takes care of everyone. She holds this place together. We're supposed to be married by now, but hasn't happened. Wir schließen diese Einrichtung. Ihre Dienste werden nicht länger benötigt. Na, kein Grund, rührselig zu werden, Doktor. Sie haben zufriedenstellende Arbeit geleistet. Weitermachen. Die haben einen Offizier bei der Befehlsausführung angegriffen. Unsere Befehle lautet nicht, die Betreuer zu töten. Was machen wir mit der hier? Keine Ahnung. Bring sie zu Keller. Soll der entscheiden? Komm mal auf! Komm mal auf! Scheiß! Blick in die Fischwaffe! Los! Los! Arschlöcher! Nazis, komm! Oh. Tak, dobre, sme tady. Preme si zbraň. A sme tady po 14 rokoch tvrdého kolomatu. 14 plus byla ta strepina, vlastne tady to. Čiže tento nácek to tady porádne zřídil. Vlastne toto, sme tady zostali v tento blázinci, kvôli tomu, že nás ta strepina do toho mozku poškodila. Vlastne v Čileky sme už... Jakože tam v té, v Polsku, někde v tém polském blázinci,
A čo tady tento týpek došel a tady to všetko vystrelil a tu Aniu zebrali a uvidíme, co dál bude. V dalším parte, hajte like, odběr a čau.